přichází skupina statečných. Sloužit pod tím nejtvrdším velitelem, obhájit svou kuchařskou čest. Bude to na nože. Ty nože jsou hodně ostré. Ničeho se nebojte, náplasti je dost. Cibule je taky dost. Bude dost odvahy. Popadněte kudly a začněte krájet. Teď! Vaření. To není procházka růžovým sadem. Stres takato kuchyňského nože prořízlo vzduch. A hned první disciplína je na krev. Co se bude dít dál? Jak jsi se dokázal říznout do pravý ruky, prosím tě, můžeš mi to vysvětlit tady... jako tříletýmu dítěti? No, nervózní, šefe. Zkoušel bych na fasko. První kuchařská bitva si vyžádala mnoho obětí a dojetí. Oh no! Ty jsi, vole, fakt šašek, ty vole. Dám si ho ke snídani! Ke snídani si ho dám! Kdo koho, že si tu dá ke snídani? Návrat Zdeňka Paulreicha v novém pořadu Na nože. No, tak asi něco umí. Třeba si to schovával na pak. Víš? Díky. Můžu vám vás upadat ruku? Ne, to ještě vyhodíme. Už na podzim, na Primě.